Too dark to see anything in here. Mě to kurva povídej. Já teda co si vidím málo, jo, ale... Locked. Ale no, jde to. Není to taková ta úplná tma, že fakt vývojáři úplně vypnou jakékoliv světlo v té místnosti. Je tu šero hodně. No, dobře. A teď mi řekni, jestli mám chodit dolů, to snad ne. To je spíš sebevražda, ne? Those instructions, they were for the game I made for the kids here, years ago. It was just a little scavenger hunt, nothing more. Aha, to jsme zavedli my dokonce. Velkomoravská výzva. Drahý poutníku, nad Velkou Moravou se vznáší strašlivá hrozba. V sáhce jsou životy nevinných a já nemám na koho jiného se obrátit. Svatý Metoděj mi svěřil svitek, který by dokázal odvrátit věci, obrátit věci k lepšímu. Pokud by se někomu podařilo splnit úkol v něm obsažený. Tento svitek uchoval ve zvláštní skřínce, aby jej mohl ukrást Witching. Cestoval jsem daleko, ale navzdory nejlepším snahám se mi nedostávalo schopností, abych tento úkol splnil. Tyto pokyny ti přenechávám v naději, že dokončíš to, co jsem začal a v čem jsem selhal. Pokud se vrátíš jako vítěz, vyhledej moudrost svatého Cyrila, abys pochopil šifru a našel způsob, jak otevřít zamčené dveře. Za nimi čeká velký poklad. Kešti v cestě nebude stát žádné zlo. Tak myslíte, že to jsou ty dveře? Jak tam potřebujeme ten kód trojmístný? Asi jo, že? A oni ho rozluštili, panoši i orlíci, parchanti. A já jsem na to krátká, ty vole. Jsem někam chtěla jít a nevím teď kam. Konečně hororovka z našeho prostředí, alebo skoro z vašeho, ale... Ježiš, to je stejný, prosím tě. Jo, jo. Tak, prohledej tábor. Když nemám telefon, potřebuji nějaké světlo. Já vím, ale já bych prvně... No já nevím. Musíme najít světlo, vole. Jdem hledat světlo, šmudlo. Nemůžu nahoru. Nebo někudy to obejít, jenom se podíváme, jestli to nejsou nějaké ještě. Jo, aha. To jsem si nevšiml. Je zlomený. Vadí to? Vadí to. Parchanti malý a chytrý, přesně tak. Hlavně, že tohle jede na elektřinu. Jak mi to připomíná, ne? Že utíká ti čas, vole. Jo, počkej, to jsem se nepodívala tady. Chlape, to jsou blbý nápady, ale... Ne! To by se zasekla ruka. Ty vole, ale dejte mi pokoj. Já mám telefon. You can't do this to her. Please. Shit. Oh. Nezměnil se i čas v počítači, ne? To dobrý. Co teď? Jde, koukej tam. Au. Dobrý? Hele. Back then, I created three quests, but I found only one here. No počkej, vole, ještě se podívám do těch ostatních. Was this one important for some reason? I guess I have no choice but to find these locations and check them myself. Tři svatoplukovy pruty. V dobách, kdy na Velké Moravě panoval král Svatopluk II, se zrodila legenda. Jednoho dne si dal zavolat své tři syny Mojmíra, Svatopluka a
Předslava, dobře to, Preclava, Preclíka, aby jim ukázal tři pruty. Pak jim řekl, pohleďte mé děti, tyto pruty jsou jako naše království. Když se budete držet pohromadě, žádná síla je nedokáže zlomit, žel. Když je rozdělíte, zlomí se stejně jako celé království. Synové však pruty nedokázali ochránit. A tak zemi stihla občanská válka, která přinesla smrt a bídu. Mnozí si myslí, že tato legenda je pouhé podobenství, ale já jsem zjistil, že tyto pruty skutečně existovaly. A že se shromažďují za prastaré... Považují, ježiš, já vůbec neumím číst. Považují za prastaré mocné artefakty, jež ukrývají záhadnou šifru. Proč tam čtu věci, co tam nejsou? Čtu mezi řádky. Pokud chcete toto tajemství odhalit, musíš kráčet v mých stopách a zdolat tři zkoušky. Zkouška síly. Měl jsem pocit, že princ Mojmír nemohl dojít daleko, tak jsem začal v naší osadě vedle stožáru a všiml si, že nalevo ode mě jsou dvě vysoká sedla. Postavil jsem se čelem k tomu, které bylo ode mě dál, a šel jsem, dokud jsem nenarazil na malý táborák. Z cesty jsem však neustoupil a nakonec jsem se dostal k prvnímu prutu, který tam zanechal první ze synů. OK. Zkouška odvahy. Druhý prut jsem našel podle výpravy prince Svatopluka. Vrátil jsem se ke stožáru a třikrát jsem ho obešel proti směru hodinových ručiček. Zatímco jsem šeptal slovo Svatopluk. Když jsem rituál dokončil, běžel jsem k bráně osady, otočil se a ušel 20 kroků směrem ke stožáru. Otočil jsem se vpravo a šel jsem dál, dokud se mi do cesty nepostavila skála. Chudák už byl přepracovaný. A všiml jsem si malého otvoru vpravo. Šel jsem po této cestičce až k malému potůčku. Šel jsem proti proudu. Buď on píše blbě, nebo já čtu blbě. V té jeskyni jsem našel druhý prut. Tam víme, kam půjdem. A zkouška mršnosti. Dosavadní objevy mě nadchly. A tak jsem se rozhodl... To nemusíme snad chodit jak kokoti do kolečka, ne? Půjdeme rovnou do té jeskyně. Dosavadní objevy mě nadchly. A tak jsem se rozhodl pátrat po posledním prutu prince Preclíka. Tentokrát jsem se vrátil k bráně a napravo jsem spatřil prastarou mapu. Na mapě byla zobrazena skála jménem Kozel. Podle mapy jsem došel k této skále a vysoko nad stromy jsem objevil chybějící pruh. Když jsem pruty objevil poprvé, myslel jsem si, že mě předkové oklamali. Všechna dobrá tajemství se však obvykle ukrývají přímo na očích. Pokud chceš odhalit tento pravý význam, nauč se odkrývat tajné zprávy. S tímto úkolem ti pomůže naše knihovna. Až hádanku vyluštíš, budeš moct vystoupat výš a vyzvednout si odměnu. A tak já ty pruty mám, ne? Nebo nemám v tom případě? Já mám jako právě ty tři papíry, že jo, který mám vyluštit, ale půjdem obejít i ty místa radši znova. A je. Jasně, historicky není potvrzené, že se tak jmenoval. Proto je to Preclík. Kryo. Popravdě ve Vortexu říkali, že novinářská verze nemá kompletně opravenou češtinu. Já si myslím, že to bude vončo, ale tady těžko říct. To podle mě nebude opravené, ale jelikož nám to nebere savey na tu pořádnou verzi nebo na tu celou, tak to bude muset dohrát tady na tuhle. No. Vnitřní zrak. Občas je to, co je psáno, já na to nebudu přihlížet, kdybych psala nějaký dojmy, jako že to je špatně, nebo tak, to prostě máme jinou verzi. Občas je to, co je psáno, nahony vzdálené tomu, co pisatel myslel. Jo, třeba to napět. Svým vnitřním zrakem můžeš odhalit skutečné myšlenky z okamžiku psaní. Říkám to dobře? Pokud chceš získat schopnost, vnitřní zrak, musíš vypít odvar připravený následovně. A, máme recept. Svař drcený list durmanu, přidej celý jitrocel, přidej drcený okvětní lístek mochny. Dobře, přidáme.
přidáme. A ještě tady je něco. Jo, to jsem chtěla vidět, vole. To jsem přesně chtěla. Co to je? Co to je, bože? Fuj, prč. Co to je? Já to musím nějak vzít? Tak já to vydloubnu. Vyvrtej do toho něco. Fujky, fujky. Mrcnikl. Ne, dobře. Co s tím mám dělat, vole? Já to nechci na to šahat. Jste normální údělo. Normálně to vydloubni nožem. Já nevím, co mám dělat s tím. Fuj, tajbl. Co to je? Jsou jako nějaký korálky, ale... Dělají fakt někde díru, nebo já nevím, tady ze spoda. Vyšroubuj tam něco. Nevím, jak to mám použít, na co přesně. Chci to vůbec vědět. Mrcně do toho tím kladivem, fakt. Nevím, nechám to tak zatím, fuj. Knihovna pomůže, říkáte, okej. No jenže světla furt jako nefungujou. Tady to chce kód taky. Ježíš. Moc kódu na mě. To nemůže mít. Locked. Já vím, pastelky. No, tak zkusíme jít namíchat z citrónu a z barviva něco, co nám jakože odhalí neviditelný inkoust, ale já mám pocit, že to máme jako vyřešený. Ale v té jeskyni jsme vlastně nebyli, takže ty pruty mít nemůžem, si myslím. Recept od babici. Kouknu na ten recept mimochodem, teda zkusíme si namíchat ten vnitřní zrak. Takže jeden celý, ne počkej, drcený list. Ten mám tady. List nadrtíme. Já teda rovnou zpracuju asi i tenhle. Takže drcený list. Přidej celý jitrocel. A přidej drcený okvětní lístek moch. Ne, jsem to vyhodila. Moje chyba. Já jsem na to klikla úplně nechtěně. Pardon, já jsem fakt už mimo. Zase. Tak ještě jednou. Drcený list? Drcený. Zas bych to vyhodila, ježiši. Tak. Jitrocel. Mám to dobře teda? Jo, asi jo. Drcený okvětní lístek. Jo, jo. Ten mám vlastně. Okvětní? Ježíš, tak nevím, jestli mám dát květy nebo listy. Asi tohle, že? Dělám to správně. Já už jako víš, já už zase nechápu smysl věty. Asi jo. Mám si to rovnou šlehnout. Tvůj vnitřní zrak dokáže odhalit skutečné myšlenky každého pisat... Jo, takhle. Takže to já... What the fuck? My budeme blinkat? Asi ne. Tady, záhadný vzkaz. No, hovno. Že by ho pochopil, se říct nedá. Tak v tom případě jsem měla si to pošetřit na něco jiného asi. Tak, teď nevím. Ha? Jo, počkej. Ale tady u tohoto ikonku nemám. Takže můžu to jakoby použít a pak z toho něco zjistím. To je divný, ne? Tak spíš asi ty, co jsme našli, ty hodně divné věci. Takže... Co to bylo?
Mám to zkusit použít na cokoliv. Mám to držet, nebo jak to funguje? Ježiš, já nevím, co to udělalo vůbec. Jo, takhle. První krok je získat jejich pozornost. Zaujmi úkolem, zvyšuj náročnost. Jsem zmaten. Zadat finální úkol skoro nesplnitelný, možný víc času v soukromí. To jsou fakt jako, co on si myslel během toho? Ty vole. Já jsem zmaten. Nevím, co se děje. Já zkusím teda splnit ty, no najít ty pruty, ale nemyslím si, že se to povede. Takže. Začal jsem v naší osadě vedle stožáru a všiml si, že nalevo ode mě jsou dvě vysoká sedla. Postavil jsem se čelem k tomu, které bylo ode mě dál. Kurva, tak to jsi mi teda poradil. Jenže který stožár? Tady ten hlavní? Který stožár? Tenhle nebo jiný? Musíme najít nějaký, já nevím, co je myšleno tím sedlem. Nic, tak asi se vydáme do té jeskyně, to bude... O, počkej, tady to někam vede, nebo? Ne, to nejde. Půjdeme do té jeskyně, protože tam víme, kde to je. Aspoň zjistíme, jak to vypadá, co se po nás chce získat. Co ti jebe? Co to bylo? Tady vůbec nejdu k tomu. What the fuck? No ale tohle potřebujeme zrovna. To je vončo. Tak máme první prut. Dobře. Tak jdeme. Hello there. Máme další obal od bonbonu. Není mi jisto, vole. Tak k ty jeskyni dojdem teďka až. Jo, takhle, tak to já vůbec nevím, že jo. Já jsem v životě od něho nic neviděla, ani ty parodie popravdě žádný. Takže vím prd. Mně tak nějak stačí, že vím, že existuje. Oh, hello. Další odznáček. No jo, ale tady to nikam nevede, že jo. Dobrý, ale tak jeden prut máme. Teď zajdem k té říčce nebo potučku do jeskyně. Tam bude další asi. Jestli mě tam něco nesežere teda. A pak musíme najít ještě jeden. Si půjčím. A rovnou zpracuju jeden, ať si můžeme vzít další, protože oni jsou blbě. Mně přijde, že jdou blbě najít. Tohle zrovna nepotřebuju. Tohle no, tak já asi zpracuju tohle, jestli to ne. Tak a vezmeme tady ještě normálně jeden pořádný celý. Tak. Koukneme do té jeskyně, no. To zase dopadne.
Ježiši, já jsem se... Co, jak jsem přepla? Co jsem... Já teď nepřepnu na monitor, ale... Jo, já jsem asi přepla nechtěně. Nemám to rozšířit. Moment, já musím přepnout scénu. Já ani na jednom monitoru nemám OBS-ko, ani hru, ty vole, už to vidím, dobrý. Já nevím, jak jsem to udělala, jsem zmačkla v úleku Windows tlačítko a k tomu něco a nevím co. Ježiš. Nevím. Jsou v plánu Silent Heavy, ale opravdu netuším, jak na tom budu. Jenže to je v rámci let, no. A už minimálně tak 3 další roky jsem to chtěla natáčet. A furt jsem se k tomu nedostala. Nechceš si umýt ruce v téhle vodě? Bude muset jít ven, že? Kvůli tomu. Havo, chlapče. Tady, můžem, jo. Refreshing. No osvěžující, ale ty máš ty ruce úplně žilnaté, že jo, díky tomu svinstvu. To by se chtělo očistit asi. A jo, dáme si to. Vypijem tenhle lektvar. On jako není moc. Ale radši, ať... Nevím, jestli mu to pomohlo teda. Zkusme umýt ruce. Jsou na tom líp? Nejsou, to je blbý. Tak to nebylo z toho. Refreshing. Chlapče, s tebou to dopadne blbě, mám pocit. Teď popravdě nevím, kam dřív, když jsme si tady přešli ten potok ještě. Kouknem. Kurně, tady toho je ještě. Abych se asi jako neměla vzdalovat, já bych spíš měla opravdu... jít zpátky a vyřešit tam, co máme načaté. No, měla bych jít pro ty další pruty a tak. Já klipnu z toho, děkuju. Jo, to jsou ti raci, o kterých byla řeč. Dobře, ještě kouknu jenom, že kam to vede sem, ať víme, jestli tady budeme chodit. Taky se to tady větví nějak pěkně, hele. Co je toto? Proč to zase visí handry nějaké? Můžu je odřezat, nebo... Aha. To je nesi dobrý. Klíčando. To nevím, k čemu je, ale vůbec... Ale máme klíčando, hell je. OK. Máme klíčando. No jo, vlastně, tady měla být ta hetka, že jo? Hatka teda. Haty. Háta. Tak nevím, jestli to opravdu uhořela nebo ne. Vidíš, to bych se měla podívat tou naší vizí. My jsme tu měli někde nějakou poznámku o tom, co s ní plánují udělat. No. Ida snad odpustí. No ale teď se nám do toho montuje náš život, to není dobrý. Ahoj broučku. Tak psali té rádoby umělkyni hudební. Snad ji nepošlou zpátky, zas by zavazela, musí něco dokázat, pak to všem řeknu. Já jsem to úplně říkala, ale že oni ji tam nechcou doma. No. Ty vole. To je v prdeli. Proč si ty děti pořizujou, když to pak takhle dopadá? Já chápu, že
to dítě může být takový charakter a taková jako osobnost, se kterou se si ten člověk prostě fakt nerozumí, ale tohle nejde. Chci svůj mobil, kde bych měla svůj mobil, aspoň bych mohla vyfotit ty blbý kluky, jak táhnou tu kovovou bednu a ukázat to Danielovi. Fakt, už ten mobil chci. Kovovou bednu? Kam táhli kovovou bednu, zmetci? Ručně psaný vzkaz. Jo, to je to, jak mu dala ty cihly do toho do batohu. Vždycky chlapi jako on, vždycky to samý do kolečka, kež by se nikdy nevrátil. Hele jo, klid zase. Drahá Jiřino. Jo, to je, jak si psali ohledně těch bylinek. Schoř, čarodějnice. Stejně tě budu nenávidět, schoř. To je dobrý jako, to je hodně dobrý, dobrá mechanika, tohle se mi hrozně líbí. Tam člověk uvidí ty druhý úmysly, no. Tohle teda budeme muset vyluštit mi nějak sami. A tady Gáby psala mamince, to jsme asi neto. Jo, to je to, chci svůj mobil, sakra. Dobrý, ale jo, nic dobrý. Kafkové, ahoj mami, to tady, není tu žádná sranda. Naštěstí, jak je to vyluštěný, tak je to označené tam už. To je teda ta mamince psala jakoby pohled Jana. Viděla jsem to taky. Dobře, tak jako to stačí říct jednou zase, jo, jako klid. Klid v soudní síni, milá babičko. Držel něco lesklýho v ruce, možná nůž nebo šroubovák? Tak moc vyděšená. Ty škrábavý zvuky. Ona vlastně viděla, jak to bylo. Viděla, jak utíkal ten kluk, co je s ní ve stanu, ten Filip, jo. Někde s někama, že by držel nůž. Ty vole, co se tady dělo na tom táboře, bože. Už nemám svou dávku. Budem si muset znova šlehnout. Tohle bych si totiž chtěla. Chtěla ještě, no, já si uvařím, vole. Uvaříme si. No, jako no, víc domů teda, nebo jako je tady víc budov a je tam víc pokojů, co jsou pozamykané, takže my budeme zkoušet všechno samozřejmě. Vnitřní zrak to byl, že? Jo. Svař drcený list. List. To je trocel, ty krávo. Nech to bejt. List, že? Jo. Počkej, já mám ne, drcený, nemám. Mám, nemám. To je kořen. No, takže takhle. Drcený list. Celý jitrocel. A drcený okvětní lístek. Dobře. Pak si to šlehneme, až budeme mít víc dopisů, ať ne to. Kdyby to mělo nějakou krátkou účinnost, ale to bude asi spíš fakt na použití. No a ještě jeden ten prut nám chybí, tak jaká tam byla podmínka, počkej. Jasně, Zíklare, dobrou noc. Ještě tady kouknem do odbočky, kam to vede. Na zelenou trasu. Jsi kryjo. Tak, moment. Bombónek, není to bombónek. Ako to, že tu není bombónek. Kozel. A kozel hír. Když tam jsem se vlastně měla vydat, tak já tam rovnou jdu.
To teda nemusím nutně teď skenovat, protože mu se to vlastně ukládají ty kódy, QR kódy. Trocel. Kde je bombónik? Já chci svůj bombónik. Bombónik. Bombo a dost. Tak, jaká tam byla rada? Na mapě byla zobrazena skála jménem Kozel. Podle mapy jsem došel k této skále a vysoko nad stromy jsem objevil chybějící prut. Vysoko nad stromy. Skála by tu jako byla. Vidíte někde ten prut? No tady má tamhle je asi, takže vylezem. Normálně vylezeme. Pojď se spadnout a umřít. To jsme si nedomluvili. Tak. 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 Aha. Wait. No tak. Vidíš, jaký jsi šikovný? Tak. Já umřu. Ručička, druhá ručička. Třetí ručička. Šestá ručička. To musí jít blbě s tím drátem tam, ale dobře. Mrcni to tam. Tak, jsi šikovný. Tady je zas to svinstvo. Odznak. Taky pěkný a nezasvině. Jako tady, co, naházeli odpadky, vole? Pytle normálně, ti jebe. A hurá dolů. Co vlastně robí to IQ? To dává náhodné číslo od 70 do 201, protože to nejvyšší to nebere. Takže je to jakoby od 70 do 200. Máme tři pruty. A co s nima? Kam si je strčíme? Tam asi neprojdeme. Můžu si to půjčit? Můžu. Vytrocelík. Jitr ocelík. Není to bombónek? Dejte mi bombónek. Bombónek. Dáte mi ten bombónek? Já bych ocenila obal od bombonku. Bombónek. Sunění bombónek. Nech ty houbičky furt. Jsme četli. Takže máme všechny tři pruty. Jak ten nitrocel už, bože. Úkol se... Ano. Měl bych vyřešit hádanku s pruty. Takže jak to tam je? Já to jako otevřu nějak, ty vole. Když je budete držet pohromadě, žádná síla je nedokáže zlomit.
No to já jako rozumím, no ale to je předplatný teď. Uvidíme. Já chci ještě jít se podívat, jestli můžem namíchat ten citron s tím barvivem. Barvivo mám jakože tady, že jo, ale... Ale ten citron, ten byl někde v tom sklepě dole. Zkusím tyhle, no vlastně tyhle dveře nejdou. Jo, a musíme vyzkoušet dveře, když máme klíčando. Tak co, najdeš tu funkční citron ještě? Jo. Šikovný chlap. Nevím, jak dlouho to tak vydrželo, ale fajné. Hele, na to přijdem všechno, není potřeba to. Toto. Tak, jo, počkej, to bylo tady. Jo, to beru k sobě. OK. Tak. Rozřežeme. Můžu teď tam nějak vymačkat citron? Můžu? To teda tam bylo šťávy, kůrňa. A barvivo. No a teď mi vola řekni, co s tím budem dělat. Můžu já s nima něco dělat? Můžu, no, takže bych jako... My infamous rod of Svatopluk. The cork came from a pretty good wine, too. Dobře. Můžu nějak kombinovat? Nemůžu. Můžu... My infamous rod of Svatopluk. The cork came from a pretty good wine, too. Máte ten Svatopluk. My infamous rod of Svatopluk. The cork came from a pretty good wine, too. Co je tenhle? Ne, tak on my to asi rod of říká to u všech, the cork nebo ne? Came from a pretty good wine, too. Jo. My infamous rod of Svatopluk. The cork came from a pretty zvážen, good wine, čím. Too. Jdem zkusit dveře. Locked. Zamčeno. Locked. Ale to vypadá spíš jak klíček od nějaký bedničky, jo? A ještě tohle vyklepnem vlastně, moment. Tak, já totiž jako nevím, co si s toho mám vzít, jo? To je ta věc. Mám tu něco vydloubnout, nebo ani ne? To je takový hnus nějaký, špinavý. Zabodni do toho, ne, dobře. Potřím papír a tajná zpráva se objeví. No tak vole, potírej, kurník už. Počkej, tohle ne, zrovna. Kde ta tajná zpráva? Ne. Ne. Záhadný vzkaz. On ale to nemá jak potřít, podle mě. Jo, my to nemáme teď kde použít. My to musíme teprve asi najít, to místo. Kde bude tajný vzkaz. A tam to teda fakt nechápu. Locked. To mi právě nesedí ani na jedno, že by to... To nevypadá prostě na klíč od dveří, to vypadá spíš na něco. Těžko říct, co? A nemůžeš ty někde napíchnout ty, že by si to tady na tabuli třeba mrcnul? Ty... No, on jakoby s tím nějak nemůže nic dělat právě s těma záhadnýma vzkazema. Ale dala bych to vedle sebe normálně, no. Akorát zatím asi nevíme, kde. Já se musím nějak dostat do té knihovny, jenže já nevím, kde je knihovna. Mě zajímalo, co mám v té taštičce, tady asi nic. Já to podle mě nemám čím svázat, jo. Tam je asi kámen úrazu teď. Můžu tohle já nějak... Damn, batteries must be dead. Aha. I could swear that flashlight was lit jo, just before počkej. The rockfall started. Ne, to vypni ty vole. Vypni to rádio. Ne. Nebo počkej, naladíme si stanici a pak si s tam vyndáme baterky. No, volím asi radši. Haló. Já nemůžu zesílit zpátky. No to jdi do háje. Great to finally have a working flashlight. No, ale tak máme světlo teď, ty vole, pěkně.
Jdem svítit ti. Třeba si tam něco uvědomíte, když to uvidí. Ahoj, momíko. Dobrou maty, měj se pěkně a děkuju. Nevaž se, odvaž se. Jo. Zdroj světla. To nejde. Ty poleno. No ne, konečně to vidíš, viď? Oh. Vzít to nic nemůžu. Oh. Rozumím. Damn it. If only I could remember that combination. The only option I have now is to solve the stupid riddle. Locked. No je to to samé, co je na tom nápisu s těma o těch třech prutech. Takže jestli já je budu schopná nějak svázat a pak třeba to budu schopná vyluštit z toho, fakt nevím. Jasně, Krio, dobrou noc. Jaký jsem měla den? No vzhledem k tomu, že hrajem tohle, tak dobrý. Velice jsem se na to těšila. Locked. Že to dáme. Riky, teď nespívej, jo, do noci. Přemýšlím, co s tím, nenapadá mě nic. Jo, on tady má jakoby ten stejný symbol na tom napsaný, co sice u těch dveří, aby jsme z toho vyluštili kód. Pokud chceš odhalit ten pravý význam, nauč se odkrývat tajné zprávy, s tímto úkolem ti pomůže. Naše knihovna. Nevím. Já tu knihovnu nenašla totiž. No ale když na to takhle koukám, tak to bude podle mě celkem dost dlouhý vlastně. Dlouhý herní čas. No se to jako nezdá, ale mně přijde, že jsme furt na začátku poměrně. A přitom jdeme tak dlouho. Nevím. Bereš? Hele. Hele, hele. I wanted to come back and get these, but never got the chance. Co to je? Takže od traku mám jít přes ohrádku a lesem, až dokud... A není to náhodou... No ale jenže to je ten náhrdelník, ne? Ten máme teď vyřešený. A nebo uvidíme, třeba nás to dovede k číslu. Že co vlastně znamená to Ečko ležaté. Takže přes mostík a do lesa. Ahoj, Kidaro. Tam to furt hoří, ale... Jejej. To já nebyla. Samo se to, mimo to a tak. No, to máme jako tohle, že jo. Třeba nás zajímá ještě něco jiného, počkej. Ježíš. Byli jsme opáleni. Hele, tam nám ukazují obal od bonbonu, tak tam půjdem. Zatím je to parádní. Ahoj, Lucky. Ježiš, nezlom si nohu. To musím obejít nějak šikovně. Jo, jsem tady. Si počím. Děkuji. Hele, další. I like it. Skočit dolů asi ne, co? Tady přes řeku neprojdem, no. Asi by se to dalo přirovnat k tomu Ethanu Carterovi. Jo, jo, on někdo, mně se zdá, že to tak přirovnával, jakože... Že to je vlastně... Nebo na Gamesech to psali, ne? Mám dojem. Tam ho zmiňovali. V rámci toho, co se týče té explorace toho prostředí, tak víceméně jo. Ale není to zas tak otevřené, jak ten Carter bych řekla.
Jakože těch hororových pasáží je tam tak jako málo. Je to hodně prostě, že procházíš ty lokace, objevuješ je, řešíš logické hádanky a tak. A tak nějak jako narážíš na různé vzpomínky lidí a tak, ale jako teďka hlavně v tom táboře. Ale není to tak, že bys celou dobu byl v napětí a hrozně se strachoval, co zase kdy na tebe vyletí, to vůbec. To jsou takové jako mezičásti na pár minut. Oj, zas ho chytaj závratě. Ani se tam nedívej. Teď jsme ještě nebyli, mám dojem. Jo, to jsme z druhé strany totiž toho... Oh, hello. Další noty. Tam, jo, počkej, to je ta... Tady má být elektrárna, ne? Vodní totiž. Tak to bude vončo. Interesantní. Ale jak se tam dostaneme, že? No zavčas se tam dostaneme. Měli bychom vyřešit tady to. Nevím, jak je to dělané, jestli všechny ty úkoly jsou povinné, anebo jestli, když člověk se náhodou dostane do jiné lokace, tak to nevadí, že to minul vlastně. A, nebo jestli vás bez toho třeba nepustí vůbec. Na to jsem doteď nepřišla. No jo, a tam se nemám jak dostat aktuálně, ok. Nebo mám? Wait a minute. Tady má neprojdu. Tady má taky ne. Tady má taky ne. Můžu na tohle mrknout. Mrknout teda. Ohniště, voda. Je ta pneumatika pro nás stěžejní? A tam dojedu někde. No ty vole, tak zase. Ale je tam krabička. Je tam krabička. Krabička, co jsem to řekla? Krabička. V klidu. U sloupu. Pod sloupem. What the fuck? Je to nějaký sloup takovej, nebo nějaký stožár? Vůbec nevím. Počkej, ale tak... Oni tam ukazují nějaké tábořiště, to je tady to asi. A ono je to ode mě doleva, takže tam někde jako, aha. Asi. Jestli to dodržují, já nevím. Nic, já už spíš tápu, to bychom měli ukončit, ale... Já se ještě jednou podívám. To ti to furt vaří v tom inventáři, to je krásné. Prohledej tábor. Musím najít kombinaci na... No jasně, no, to já vím. Jako vidíte, že tam ta ikonka je, že se na toto nářadí má použít, ale já nevím, kde a na co. Nejde to rozšroubovat někde něco navíc ještě. Dodatečně. To je blbost. Odřezat. Tohle odřezávat nejde. Nevím, napadá vás ještě něco jiného, krom toho, že do toho klepneme tím kladivem, což jsme zkoušeli. Já ho mám psát tu, že jo. Je to tak. Jenom zkusím, kolik míst to má, ty vole, 8? Osmimístní kód, to snad ne. Nic, no, necháme to tak. To savenu, jestli ono to vlastně nejde, že? Tak doufejme, že to tady zítra naváže. Jestli ne, tak nevím, co budeme dělat. Tak tady doběhneme logicky.